Buď tanky, jsem Odysseus a vítám vás opět u dalšího komentovaného replaye. Dnes se podíváme na jednu takovou kratší bitvu s tímto hlavním bitevním tankem americké výroby M1A1 Abrahams, velice známým bitevním tankem na světové scéně nebo na světových bojištích. Před nějakým časem byl slevy na americké tanky a jelikož jsem byl gasníkem 10. a 9. týru, tak jsem si řekl, že si ještě dokoupím zbytek, takže jsem si koupil 8., 7. a 6. týr. Když se podíváme na penetraci 650 při damage 570, myslím, že celkem ucházející. Myslím si, že má i největší penetraci ze sedmičkových hlavních bitevních tanků. Když se podívám na T90, má 640, Challenger 620, Číňan 650 a Číňani mají stejnou penetraci. Ta penetrace si myslím, že je dostačující, že s tím nemáte problém propadat i 8. týry. Čas přebíjení 7.61 s tím setupem, co mám. Samozřejmě vozím velitele Filipa Holzagu, který se mě tam docela osvědčil a mám udělaný perky na nabíjení. Samozřejmě posádku mám na 3. týru. Na 3. levelu zatím. Jinak tam vozím I'm Time Ballistic Computer level 2, který vám přidá 10% k rychlejším zaměření. Improved Gun Bridge V2 na čas přebíjení 10% a opravy. Abych se rychleji opravoval. Čas zaměření 1.48, deprese 10 stupňů, si myslím, že je velice slušný. Mobility maximálně 66, ale to vytáhnete tak někde na silnici v tom terénu. Přeci už je to jenom horší. Jak jsem říkal, podíváme se na takovou kratší bitvu, kterou jsem sehrál s kolegou z klanu. Byl to Skimrish, tak jo, tak pojďte se na to podívat. Tak jak jsem slibil, tak tady je to videjko. Je to na mapě Pipelines, jak jsem říkal 4x4, herní mod, který už tady je delší dobu, to je Skimrish. Oblíbená pozice moje je po té pětkové lajně, kdy to můžu hrát přes tu depresi, která je tak 10 stupňů. Tento mod je velice zábavný a já strašně rád ho hraju. Je to rychlý, dynamický a dokážete si tady celkem zastřílet. Tady vidíte tu pohyblivost, jak jsem říkal, v tom terénu už je to horší, ale pořád ten přesun ještě docela jde. Se mnou kolega Survivor a Stingray 2, takže jede na tý se mnou na ten prostředek, to tam bliknout. To tam bude většinou oblíbené střetnutí tady těch hlavních bitevních tanků. Tady už teda je Merkava první oběť, víte, že prostě nemá, že v pohodě tu sedmičku pářete. Tady teda mě prostřelil do věže, tady mě trošku zklamal ten pancíř, ono někdy vás podrží, někdy ne. Záleží, jakýho hráče potkáte, už nějakého zkušenějšího, který vás už prostřelí v pohodě. Ale tady jsem se nebál, protože jsem viděl, že tady je 2 AVčko. Je 6. týr, celkem jí vás oddinga a vy nemáte problém ho penetrovat. I když tady teda ta rána, ta šla spíš to vrchního plátu z koseného. No a tady už se nemýlím. Vidíte ta deprese,
Takže tady můžete vykukovat. Nevím, co si ten hráč myslel. Prostě tady najal jolo. A už to schytal. Samozřejmě tady je Warrior. Po levé straně Merkava. Já jsem si teda ještě vystřelil do Leoparda, ale tady jsem viděl, že Merkava je zadkem a tady není problém. 80 HPček posledních. Survivor si toho vůbec nebojí, Stingray 2 zásobníkový tank, že to tam taky rozdává, samozřejmě Variora jsem si taky vyžral, pomohl jsem trošku kolegovi, vidíte rychlá dynamická bitva 4-1, vedem, mám 3900 nastříleno, do toho kopečku je to takový lidnější, tady už bývá jenom 1A2, 8. tier, vidíte ze zadu na motor, není problém. Naramuju ho za 430 a podělávám si ho. Nakonec 5444 výhra. Myslím si, že celkem slušná, rychlá, dynamická. Tak to je pro dnešek všecko. Mějte se a dalšího videa. Ahoj.